Dobrý den, vážení diváci, vítejte v naší společnosti. Doufám, že i dnešní rozhovor bude zajímavý. Hostem je pan Richard Palát, komisař z krajského ředitelství policie Moravskoslezského kraje. Dobrý den, vítejte u nás. Dobrý den vám i divákům. A bavit se dnes budeme o bezpečném nakupování v době Vánoc. Ano, Vánoce se už opravdu blíží. V této souvislosti policisté rozjíždí kampaň, která se jmenuje Kdo z koho. Tak můžete nám tuto akci přiblížit? Jedná se o preventivně informační kampaň, která poběží od listopadu do vánočních svátků. A během této kampaně chceme v nakupních centrech, ve vybraných nakupních centrech informovat nakupující o tom, jaké rizika jim hrozí během zhonu, který zažívají právě před Vánoci. A opravdu těch rizik a krádeží o Vánocích výrazně přibývá? Nedá se říct, že by výrazně přibývaly, ale jsou určitě pachatelé, kteří se právě na tuto situaci zaměří. Jelikož během vánočních svátků, což je asi obvykle, nějakým způsobem opadá ostražitost nakupujících, mají v hlavě mnoho dalších úkolů a povinností, které musí splnit, a právě tyto faktory napomáhají k tomu, že potom jsou méně obezřetní a pachatelé mohou využívat této situace. Kde všude bude kampaň probíhat a jakou bude mít formu? Můžeme být konkrétní? Můžeme být konkrétní, tak kampaň bude probíhat v Ostravě, a to v nákupním centru Globus, v nákupním centru Forum Nova Karolina, a startovat bude v Avion Shopping Parku. Dále bude probíhat ve vybraných nákupních centrech na Karvinsku, Frýdecku, na Opavsku, Bruntálsku a Novojičínsku. Forma, jak jsem již říkal, bude preventivně informační a pomocí preventivního materiálu právě budeme upozorňovat na rizika, které mohou nakupující potkat. Pravda, základní zásady bezpečného nakupování asi známe všichni, ale pořád chybujeme, pak se divíme, že jsme najednou okradeni. Tak pojďme si tyto zásady připomenout, prosím, co děláme tak asi špatně nejvíce, nejčastěji. Určitě takové ty bezpečné zásady, mezi bezpečné zásady během nakupování patří, abychom neodkládali své zavazadlo, příruční kufřík, ženy, dámskou kabelku do nákupního vozíku a následně, abychom se nevěnovali pouze nákupu a zboží v regálech bez toho, aniž bychom měli svůj nákupní vozík s tímto zavazadlem odloženým pod dohledem, nebo aby jsme jej neměli pod kontrolou. Tady tohle je nejčastější způsob, kdy pachatelé této situaci využívají, a během doby, právě kdy nakupující si vybírá nějaké zboží, během několika málo vteřin odcizí celé zavazadlo. Další potom takové riziko je samozřejmě již během parkování, kdy nakupující přijíždí na parkoviště a po zaparkování vozidla si ukládá do zavazadla z prostoru své nějaké zavazadla, které nechce mít během nakupování. Stává se, že tam opravdu odkládají třeba notebooky, kabelky, nějaké objemnější zavazadla, ale právě tímto již dávají potenciálním pachatelům nějaký signál, že se v tomto vozidle může nacházet něco, co by mohlo být pro pachatele hodnotné. Další takový častý případ, nebo častější případ, během parkování, nebo spíš během potom po nakupování, když budeme hovořit, nakupující jde se svým vozíkem k vozidlu, odloží si do míst pro cestující, si odloží svoji tašku, zavazadlo, kabelku, opět ženy, a poté do zavazadlového prostoru ukládá nákup. Opět nemá absolutně pod kontrolou, pod dohledem zavazadlo, které si odložil do vozidla, a pachatel bez toho, aniž by si toho někdo povšimnul, toto zavazadlo odcizí a následně odchází. Takže možná k těm krádežím dochází častěji ještě na těch parkovištích, než přímo v obchodech. Ono častěji, vždycky je to o tom, jaký podnět právě ti pachatelé dostanou. Pokud se nakupující rizikově chová během nakupování v obchodu, může se stát právě, že tam se stane obětí majetkové trestné činnosti. Pokud, jak jsem říkal, se bude rizikově chovat během ukládání nákupu do zavazadlového prostoru, anebo jak jsem říkal, ještě během příjezdu a po zaparkování vozidla, tak se opět může stát právě obětí během této doby. Důležité a podstatné je taky, aby své vozidlo
na parkovišti zamykal, vždy zamykal, a to i v případě, že třeba jde vrátit pouze nákupní vozík, nenechával vozidlo tak, aby bylo odemčeno. Jak vás poslouchám, zjišťuji, že dělám všechno špatně, takže já si usnadňuji práci zlodějům, ale ještě se chci zeptat na nějaké nové triky zlodějů. Sledujete něco nového? Ono nejedná se spíš ani tak o nové triky, protože tady ty triky, nebo spíš to chování jsem popsal, ale jedná se spíš o jejich dovednost, o to, jakým způsobem jsou schopni si vytipovat právě tu svoji budoucí oběť, jaký mají na to cit a jakým způsobem to využívají. Samozřejmě během předvánočního shonu je toto riziko větší, protože ta obezřetnost opravdu opadá. Když už zloděj člověka obere, tak má vůbec smysl se obracet na policii? Pomůžete nám v něčem? Já si myslím, že smysl to samozřejmě má vždycky, jelikož jednak může být odcizeno něco hodnotného, finance, ale stává se poměrně často, že jsou odcizené osobní doklady, platební karty anebo jinak zneužitelné věci. V případě odcizení osobních dokladů a platebních karet je vždy dobré mít toto evidováno na policii a samozřejmě tím předcházíme tomu, že se staneme potom obětí nějakého podvodu a museli bychom tohle řešit až následně. Dá se říct, že v případě odcizení osobních dokladů, občanského průkazu, řidičského průkazu, tak nebývá to standardem, že jsou tyto doklady hnedka automaticky zneužité. Ale v případě platební karty, dneska víme, že platební karty jsou bezkontaktní, jejich zneužitelnost teda stoupá tím, že můžeme zaplatit do výše 500 korun bez toho, aniž bychom zadávali PIN kód. A tady v tomto případě opět je vhodné, aby o tom policie věděla, protože takové platby se stávají nejčastěji na benzinových pumpách, v trafikách, kdy pachatel se snaží následně během nakupování touto platební kartou zaplatit. A na těchto místech jsou kamerové záznamy, které policistům mohou následně pomoci vypátrat toho pachatele odcizení, nejenom zneužití té platební karty, ale také té krádeže. Zmínil jste, kamerový systém pomáhá vám hodně při odhalování zločinu? Kamerový systém nám pomáhá, samozřejmě tak jako další postupy, které policie má k tomu, aby mohla pachatele nějakým způsobem vypátrat a následně taky postavit před soud. U kamerových systémů je to opravdu velmi často, kdy je využíváno. Kampaň Kdo z koho se tedy letos bude konat už po druhé. Předpokládám, že už máte třeba zjištěno nebo vyhodnoceno, jak ta kampaň dopadla loni, jestli byla opravdu účinná? Máme vyhodnoceno a můžeme říct, že tato kampaň se setkala s dobrými ohlasy a určitě byla účinná, jelikož opravdu na těch místech, kde jsme se této kampaně zúčastnili, tak jsme informovali širokou veřejnost o možných rizicích a ti to potom toto brali vzřetel a dávali si větší pozor. Také samozřejmě kampaň užívá audiospoty a videospoty, které jsou promítány a přehrávány v těch nákupních centrech a také tímto způsobem nakupující upozorňujeme na tyto rizika. Vy podvody neřešíte jenom v obchodech a na parkovištích, ale také na internetu. Bohužel, jak těch nákupů internetových přibývá, tak předpokládám, že i rizik bude více. Tak pojďme si říct, na co se dát pozor při nakupování prostřednictvím internetu. Tak při tomto nakupování, nebo celkově se dá říct, že nakupování na internetu neustále roste. S tím roste počet e-shopů, jelikož mnoho lidí si říká, že by právě tímto způsobem mohli vydělat nějakou značnou částku peněz. A je potřeba si dávat pozor na falešné e-shopy. Právě před vánočními svátky mohou pachatele této protiprávní činnosti využívat toho, že široká veřejnost si na internetu vybírá své zboží a může právě takový pachatel zřídit e-shop, který právě za tímto účelem je zřízený. Zpravidla bychom si měli dávat pozor na extrémně výhodné nabídky. Pokud vidíme, že v některém e-shopu je zboží, které jsme si vybrali, levnější v řádech tisíců, tak
tohle z toho už je jeden z takových faktorů, který by nás měl upozornit na to, že bychom si tento e-shop měli dále prověřit, než samozřejmě tam nakoupíme. Může se stát, že příjemci pošty přijde takzvaný hoax. V čem je nebezpečný? Tak tento je nebezpečný zpravidla v tom, že šíří zprávu, která upozorňuje na neexistující nebezpečí. Můžeme ho taky nazvat novinářskou kachnou, podvodem anebo nějakou dezinformací. Nebezpečný je právě proto, že se vydává jako pravdivý a mnozí mohou tomuto hoaxu právě uvěřit. Takže nejlépe vůbec neotvírat, ignorovat, smazat? Určitě v těchto případech jsou to maily a přílohy, které není vhodné otvírat. A pokud něco takového již si přečteme, měli bychom si ověřit, jestli ta informace se zakládá na pravdě. Další podvodnou technikou na internetu je phishing. Co to přesně znamená? Phishing, pokud se budeme bavit o phishingu, tak je to metoda nebo postupy, jakým se pachatelé snaží vylákat od uživatele internetového bankovnictví přístupy k jeho účtu, který má zřízený, a následně, aby se ten pachatel mohl na tomto účtu chovat tak jako jeho majitel. To znamená, potom může převádět finanční hotovost, provádět nějaké platby. Co se týče využívaných nástrojů pro phishing, tak útočníci nejčastěji používají e-mail, je to tak? Ano, dá se říct, že to je velmi častá používaná metoda. A jedná se o to, že uživateli e-mailové schránky přijde nějaký e-mail, který odkazuje na jeho banku a má tam například uvedeno, že se má přihlásit přes nějaké aktivní okno do svého internetového bankovnictví, jelikož právě třeba banka zaznamenala nějaké rizika a tímto přihlášením se potvrdí, zda je všechno v pořádku. Také se tyto maily opravdu jeví jako maily té oné banky, protože jejich grafický vizuál se bance nebo internetového bankovnictví, které tato banka používá, velmi podobá. Mě by zajímalo, jak se ta moje e-mailová adresa vůbec se dostane k někomu, kdo phishingy rozesílá. Nejedná se o únik dat? V minulosti jsme samozřejmě zaznamenali taky způsoby získání e-mailových adres v rámci úniku dat určitých společností, kterým jsme tyto data nebo e-mailové adresy sami poskytnuli. Dalším způsobem, kdy tyto e-mailové adresy sami někde poskytujeme, jsou například různé akce, kde vypisujeme e-mailovou adresu a nečteme si třeba poučení, které tam je. Například tam může být uvedeno, že mohou informace, data nebo údaje poskytovat třetím osobám. Každá taková databáze je zcela určitě nějakým rizikem, které může pachatele nějakým způsobem navést právě na naši osobu. A stále tady platí, že ani na tyto maily neodpovídat, nejlépe ignorovat. Určitě, každopádně žádná banka vás nebude vyzývat pomocí mailu, abyste se přihlásili do internetového bankovnictví. Takže takové maily ignorovat, určitě oznámit bance, následně, že nám takový e-mail přišel a že se něco takového děje. Pane komisaři, v tuto chvíli moc krát díky za rozhovor. Přejeme klidné vánoční svátky a pokud možno co nejméně komplikací. Děkuji, nashledanou. Naviděnou.